Již 12. reprezentační ples města Bochova proběhl v sobotu 18. ledna. I letos se těšil velkému zájmu obyvatel města i okolí a přinesl pestrý program. Opravdu se na ten ples těšíme, věnujeme spoustu času přípravě a pak jsme takovým očekávání, jestli se ten ples lidem bude líbit. Vždycky se líbil, věřím, že se bude líbit i ten letošní. Když se lidi potkávají, mluví spolu, tak samozřejmě pak jsou na sebe příjemnější. Takže takováhle společenská akce, když ve městě je, tak přispívá k lepším vztahům mezi našimi obyvateli. Večerem provázela kapela AS Band. Bylo vyhlášeno několik cen. Nejkrásnější šaty měla podle poroty Zuzana Pejová. Jako nejlepší taneční pár si odnesli ocenění Marie Horvátová a Jaroslav Loula. I když už tady 20 let tady nebydlím, tak pořád to tady mám hrozně ráda. A ráda se sem vracím a hrozně moc mám ráda plesy v Bochově a líbí se mi ta kultura, lidi a společenský život, který tady v městě Bochově je. A do třetice si pro ocenění přišel i trochu překvapený pan Kot. Den před plesem nezištně pomohl při dopravní nehodě dvou aut. Zraněno bylo celkem 6 lidí, včetně dítěte, přičemž jedno z aut skončilo převrácené v mrazivé vodě v rybníce. Spolu s dalším svědkem panem Zajíčkem tak zachránili několik životů. Kromě bohaté tomboly se vrcholem večera stalo tradičně vystoupení bochovských žen, tentokrát na pirátské téma. Každý rok na ples města připravují své překvapení ženy ze souboru Zumbi. Každý rok mají jiné překvapení a vždycky je to nádhera a všechny to pobaví.